No tak má to jednu ohromnou výhodu pro mě, že je tady malý hřiště, takže nemusím tolik bruslit, můžu hrát víc u mantinelů, což jsem vždycky měl rád. Hlavně nemusíš nikam cestovat 5 hodin. Samozřejmě to je výhoda, hraješ před domácíma fanouškama. Chtěl se slít na tom ledě, než před vyblandíma v Havířově? To určitě je. To, já doufám, že se to bude zlepšovat. No. Tak spíš spokojenost, že jsme tam udrželi se, když jsme potřebovali ve třetině, což je důležitý. Jo. Samozřejmě to skóre 3-2 nevypovídá, ale asi myslím, že jsme měli prostě zápas úplně v klidu pod kontrolou. A už to zápasu je, jestli se cítil líp, když se to víc sedá potom? No tak nehrál jsem rok a to, i kdyby mi bylo 22, 23, tak jako rok nehrát, to je hrozně dlouhá pauza. Jo. Ale určitě to cestování, nemusel jsem cestovat. Já jsem se cítil dobře včera na tréninku, já jsem byl překvapený, že jsem nebyl unavený tolik. Jo. A spíš uvidím, jak budou další zápasy. Ty důležitý zápasy teprve přijdou. Ale zase já věřím, že budu lepší a lepší. Bolavej, to znám. Ne vůbec. Právě že naopak vůbec. Jsi překvapený, že nejsi teda, že to tělo to zvládá? Ne, no. Vůbec, jako nemusím říct, vůbec. Naopak, jako můžu v klidu, mohu jít, jako jít hrát v klidu, teď další, vůbec, jako to vůbec ne. Jako osobní souboj vůbec, jako to, tak já mám 118, 117 kg, takže v tomhle to mi to pomáhá. Jo. Pokud tě nikdo nebude nutit hrát tvůj třetině nebo nahoru dolů, no tak to má ohromnou výhodu ty kila, no. Že budu hrát jenom v ofensivní třetině. Ty jsi asi věděl, kdy půjdeš na led, takže jsi se na to připravoval, takže dá se říct, že jsi byl prostě připravený na tu zátěž. Tak já samozřejmě jsem trénoval, to není, že by jsem netrénoval, tam jde spíš o to, že na těch tréninkách ty hráči do tebe nepůjdou naplno, jo. Takže já jsem nevěděl, jaký to bude v těch osobních soubojích. A další věc je ta zápasová reakce, ta rychlost, ne rychlost nahoru, dolů, bruslení, to prostě, že si musíš daleko větší nebo daleko kratší době rozhodnout, co s tím udělat. Jo. Tady v té rychlosti toho rozhodování, to se nedá natrénovat. To je asi ten největší rozdíl mezi tréninkem a zápasem. 118 kg, já vím, že jsi měl předtím míň, že jo? Mm-hmm. Tak je to hodně těžký, jakoby, protože jsi pořád přibíral, je to hodně těžký, jakoby se udržet si nějakou váhu. No tak já věřím, že postupně to půjde dolů. Těma zápasama, a ani nemůžeš tolik jíst před zápasem a naposled, když se hraje o čestě, tak jim ve 12 hodin. Po zápase ani nemáš moc chuť, ani hlad. Takže ono se to nějak urovná a půjde to postupně dolů. Já zase by byl nesmysl, aby jsem teďkon schodil jako 102, 103, to by mě moc nepomohlo. Jo. Já věřím tomu, že prostě těma zápasama se dostanu, dostanu se do toho zápasového tempa a možná i ty kila navíc mi prostě pomůžou. Vzpomeneš si vůbec, jestli hrál na posledy? Vzpomeneš, čeho tělo brát, no, z toho tuku. Vzpomeneš si, že jsi hrál vůbec na posledy oslabení, jako dneska, až tam chodil? Tak to bylo hlavně z toho důvodu, aby jsem se dostal do únavy během toho zápasu. Já jsem se chtěl potřeba dostat do únavy, aby mi to něco dalo, aby ten zápas mi něco dal, aby jsem řekl, jo, mělo to důvod prostě hrát, jo. A proto jsem tam chtěl si to víc zahrát, aby jsem byl častěji na ledě, to byl jediný důvod. Jo. Samozřejmě, když potom asi bude playoff, tak tam tak často chodit nebudu asi na oslabení. Uvidíme. Je to velké radost teďka, že jsi znovu v těch zápasech, užíváš si to jako prostě jako hru? Tak radost je vždycky, když člověk není unavený, když něco děláte, nejste unavený. Jo. Když tam je nějaký výsledek pozitivní. A to byl hlavní důvod, proč já jsem vždycky se snažil trénovat navíc, aby ten zápas jsem si mohl užít, aby jsem se tam netrápil. Já nesnáším situace, kdy prostě tam musím jít na doraz. A to mě vždycky táta říkal, že zase nejsem tak velký bojovník, že musím jít natrénovat víc než ostatní, aby jsem si to užil. A já to prostě ty situace nemám rád, kdybych musel jít na 100% úplně na doraz. Proto se snažím trénovat
tvrdějiš, než je ten zápas. Aby jsem si ten zápas mohl užít. Jo. Pak je nejhorší, když prostě sám člověk trápí nebo je unavený a ty musíš něco udělat, musíš dát gól, to je asi největší frustrace toho sportovce, kdy prostě vy musíte a víte, že nemáte z čeho brát. A máš teda radost? To tak no, radost, tak já potřebuji dostat do sebe tu soutěživost, jo. Ten zápal, prostě tu výzvu bojovat prostě o ten puk, snažit se dát gól, jo, jako postupem. Když je člověk mladý, je mu 22 let, tak tím žije, tak prostě to chce, jo. Jeho jediná touha je dát prostě góla, jo. To já jsem to měl taky, proto jsem vyhrával ty bodování, jo. Pak když je člověk starší, tak přemýšlí úplně jinak a má radost toho, když třeba jiný jsou tam, jiný dávají góly, když se daří všem, jo. Když se vyhrává, ani nemusíš být ta postava, která to rozhoduje, jo. Jo. A jsi spokojený s čímkoliv. Jo. Já prostě potřebuji dostat ten hlad po těch gólech a já věřím, že postupem času, protože se to ode mě bude čekat. Přijde to právě v tom. No, doufáme. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Nesmí ho předbíhat, všechno má svůj postup. A jedna z těch chutí a tomu získávání, jistotě těma hapeky, že ho máš na sebe? No určitě, to je, samozřejmě, to jsou situace, kdy za prvé jsme spolu se hráli spoustu utkání, za druhý ví, co mě vyhovuje, jak si najec. A když to tam není, tak se nebojí to vzít zpátky, znova to rozjet. Jo. Nepanikaříme, nesnažíme se odezdat jenom puk, protože tam nikdo není otevřený. Jo. Takže to s ním je výhoda to, že máš víc ten puk na holi. Že tam nemusíš lítat nahoru, jak dolů, jak mladý blázen a honit ten puk. Jo. Takhle máš ten puk víc na holi a určuje si tu rychlost a určuje si to tempo toho zápasu.